Tak, já jsem tu dneska s panem doktorem Hajkem. Jo, zdravím. Já vás vítám, dobrý den. Také dobrý den. Jak se vám u nás knihovně líbí? No, jsem naprosto nadšený, protože já ji zatím znal jako z fotografií a hlavně jako z fotek té přední části, že jo. Vůbec jsem netušil, že je to takhle rozsáhlá budova. Co vy a kunsthistorie? No tak to bylo... Jak se to stalo? Ano, to by mě taky zajímalo, jak se to stalo. Já jsem vlastně na žádnou vysokou taky nechtěl. Ale byl jsem shodou okolností na přednáškách jednoho kunsthistorika, který propojuje vlastně moderní výtvarní umění a moderní vážnou hudbu. Já jsem potom jsem měl trošku problém, že jsem dlouho nebo nějakou dobu nebyl schopný se koukat se zalíbením na nic jiného, než na, vlastně na experimentální moderní umění. Tak no, na co se můžou ti, co přijdou na vaše přednášky, vlastně těšit? Třeba na věci, já nevím, fauvistického typu, což jsou ty, ne doby divocí, ale ty původní divocí, ty fauves, kde byly velký, jako velký dobrodružství v oblasti barvy u Matisse, nebo u raných experimentátorů s, vlastně s formou jako abstraktního typu u Paula Klea, což je zase jiný sortiment, tak řekněme, u něj mě jako baví to, proč Paul Klee říkal, že kresba je čára, která si vyšla na procházku. Takže se můžeme těšit na zpívající a tančící barvu, můžeme se těšit na mlhu, můžeme se těšit na umělce vyhazující své vlastní díla do odpadků, ale ne všechna samozřejmě, ne všechna. Neprozrazuje úplně všechno. Tak. Přijďte se podívat na přednášky pana doktora Hajka. Nejen teda tady. Od září do listopadu určitě krásný zážitek tady v tak, krajské vědecké knihovně v Liberci. Budeme se na vás těšit. Ano. Tak přesně tak. Děkuji.